Ahoj, jsem moc ráda, že jsi tady. Dnes bych ti chtěla ukázat, jak jednoduše můžeš najít svůj vnitřní klid. Ten klid je vlastně pořád v tobě, jen na něj někdy zapomínáš. Klid není něco, co musíš hledat venku. On už tam je, ve tvém srdci, v tvém dechu, v každém okamžiku, kdy se na chvíli zastavíš. Můžeš si teď vyzkoušet jednoduchou věc. Povím ti, jak to máš dělat. Tak vydrž a zhluboka se nadechni. A pomalu vydechni. Zavři oči a jen vnímej, jak se tvé tělo pohybuje s dechem. Nádech, výdech. Rozhlédni se kolem sebe a všimni si aspoň jedné maličkosti, která je krásná. Strom, květina, ptáček nebo jiné zvířátko. Stačí třeba paprsek světla nebo zvuk, co ti udělá klid. A když přijdou myšlenky, nech je plynout. Zavři oči a jen to vnímej. Nemusíš s nimi bojovat, jen je nech jít, jako když pozoruješ mraky na nebi. Pomalu odplouvají, mění se, ztrácí formu nebo úplně mizí. A dýchej. Nádech a výdech. Cítíš to uvolnění? Věř, že klid je vždy na dosah, i když máš těžký den. Můžeš se k němu vrátit tímto jednoduchým způsobem. Zavřít oči. Nádech a pomalý výdech. Pokud budeš tuto techniku používat častěji, bude její funkčnost rychlejší a s hlubším prožitkem. Víš, jak se říká, opakování je matka moudrosti. No a já bych k tomu ještě dodala, funguje to, co se používá. Děkuji ti, že jsi tu se mnou. Napiš mi, co ti přináší klid. Ráda si to přečtu. Pokud ti toto video pomohlo, dej mi like nebo odběr, ať se můžeme potkávat častěji. A pamatuj, tvůj klid je tvá síla.